Kroví desce bychom rádi podotkli to, že my sami osobně ji nazýváme takzvanou mezideskou a ne deskou, protože je to záznam koncertu a kdyby to byla deska, tak by si lidi možná mohli myslet, že je to bestovka. A vzhledem tomu, že ještě nemáme ani 20, ani 30, ani 40 letou kariéru za sebou, tak si netroufáme na jakýkoliv best of výběr. Takže je to jenom záznam hezkýho akustického koncertu, viď? Tady třeba ukázka klavírník, náš klavírník. Jinak samozřejmě máme nástrojově další obsazení, jakože třeba trubka, violončelo, druhá akustická kytara, aby to bylo košetější a hezčí. My jsme jich ještě moc tolik jako neměli, to je to vlastně takový druhý Ofiko koncert, který stačí. A mě to takhle docela baví, protože je to něco jinačího, je to jináčí směr, dá se říct, ty kapely. A na tom koncertě je vlastně vidět, co ta kapela všechno dokáže. Je to není akorát jakože nářez, ale že je to i tichý a tam se všechno pozná, co ta kapela vlastně umí. Že i ty otřesné písničky vyřvaný právě se dají udělat hrozně hezky akusticky. Tour moc nechystáme, máme tam tři koncerty v Ústí nad Labem ještě a v Písku. A co bude dál, to uvidíme. My jsme se totiž nedávno strašně moc pohádali a je dost možný, že kapela třeba si dá pauzičku menší a bude zkoušet, protože je potřeba po zhruba 5 letech maximální lenosti udělat nějaký nový matroš. Takže myslím, že třeba kapela by se měla soustředit na nový materiál, což znamená stop koncertů, dřít, makat a dřít.